Inbound marketing je způsob marketingu na internetu, kdy vaši zákazníci sami přicházejí na vaše stránky pomocí obsahu a dalších věcí, které pro ně připravíte, a sami se zajímají o služby nebo produkty, které nabízíte. Nemusíte je nikde schánět. Na včerejšti vám pomůžeme s tím, jak dělat inbound marketing efektivněji. V praxi to znamená, že vám pomůžeme získat více kontaktů na vaše potenciální zákazníky, takzvané leady. Vymyslíme způsoby, jak získávat kontakty na potenciální zákazníky, a přivedeme na váš web více potenciálních zájemců o vaše služby nebo produkty. Dál vám pomůžeme se zvýšením poměru těch potenciálních zákazníků, kteří se potom stanou opravdovými zákazníky a koupí si vaše produkty nebo služby. To znamená, že vám pomůžeme zlepšit váš konverzní poměr. No a do třetice vám pomůžeme s automatizací inbound marketingu, tak, abyste měli víc času na všechny ostatní věci a nemuseli trávit tolik času nad akvizicí nových zákazníků. Víme, že inbound marketing není zdaleka jenom o tvorbě obsahu, že to je hodně o práci se stávajícími kontakty nebo se stávajícími zákazníky a o tom, jak potenciální zákazníky postupně přesouvat z jednotlivých fází nákupního procesu až do bodů, kdy jsou ochotni a chtějí si objednat nebo koupit vaše zboží či služby. Na včerejšti vám pomůžeme s identifikací fází nákupního procesu vašich zákazníků. Pomůžeme specifikovat zákazníka a jejich potřeby v jednotlivých fázích. Dál doporučíme, jak správně pracovat s kontakty a jak je přesouvat až k tomu, co chcete, aby oni udělali. Vymyslíme komplexní strategii, která vám pomůže získat více potenciálních zákazníků, zvýšit konverzní poměr a automatizovat celý inbound marketing tak, abyste se by mohli věnovat nejenom propagaci, ale i důležitějším věcem ve vašem podnikání, aby inbound marketing sám přinášel nové a nové zákazníky pro vaši společnost. Pokud vás zaujalo, co můžeme udělat v rámci inbound marketingu i pro vás, kontaktujte nás na konci této stránky pomocí kontaktního formuláře a spojíme se a zkusíme společně vymyslet, jak může inbound marketing pomoct i vašemu podnikání.